dneska se hlasovalo v parlamentu v českým o tom, jestli teda bude umožněno manželství pro všechny, nebo respektive pro páry stejného pohlaví. Byly tam takové návrhy, že tomu nebudeme říkat manželství, že tomu nebudeme říkat partnerství. Ale předpokládám, že vy jste hlasoval proti tomu. No to se bude hlasovat ještě teď, jak sedíme. Nebo budete hlasovat proti tomu? Budu hlasovat proti tomu a vystupuji proti tomu. Tak. A ten důvod teda je jaký? No, že prostě my žijeme v Evropě, která lze ji považovat za kulturně nejvyspělejší kontinent, téměř kulturně nejvyspělejší a historicky nejvyspělejší kontinent, bohatý kontinent, protože se dodržují nějaké základní zásadní pravidla. A to je to, ten společenský konstrukt, že manželství tvoří muž a žena pro zachování vývoje toho rodu nebo toho biologického bytí a nebytí, takže muž a žena, a vychovávají své děti. A tady je společenský konstrukt, že prostě lze děti vychovat i dva muži, i dvě ženy. No nakonec ne, já se domnívám, to že... To není konstru, na to jsou data, že to no, jde. No tak jde já se domnívám, že kdybych žil s Bernardínem, tak vychovám to dítě taky slušně. Tak bych měl vytvořit rodinu s Bernardínem. Já chápu, že kdybych měl cvičenýho ledního medvěda a já se budu starat o dítě, tak vychovám slušný dítě i s tím ledním medvědem. Ale ledním medvěda si jako nedomnívám. Ledním medvěd tady nebojuje za svoje práva. Ale dobře, chápu. Vy jste dobře, pojďme to shrnout. Vy jste říkal, pane Foldina, ne, počkejte, pojďme vyřešit tohleto téma, pak půjdem dalšímu, jo? Jo. Můžete zase odbíhat od toho, že se spolu souvisí. Krizi. No souvisí, ale pojďme tohle ještě dořešit. Já chápu postoj lidí, jako máte vy, že říkáte, že tady je potřeba teda hájit rodina, základ státu, že jo? A starat se o to, abychom měli děti. Tak. V čem počkejte, stát podporuje, abyste měl dítě? Ale v pořádku. Ničem. Jo, pojďme se bavit, to je sociální politika, o tom se může bavit. Ale ta zásadní věc je, že když tady umožníme teda stejná práva lidem, kteří spolu žijou třeba 30-40 let, já jsem tady měl včera pana Osmany Lafitu, ten žije se svým manželem 30 let, to už opravdu jako... Já mu brání v tom. Jako, že to, já ne, ne pokud, já mu v tom nebráním. No ne, dobře, ale když jim ty práva nedáme, jako ale mají... Ale jaký právo? No práva, nemusíme tady opakovat právo, ale... jaký práva mají manželé. Jsou všechny práva mají stejný, výjima jednoho nemůžou mít děti. Není to jenom to. Není no to, proč? Je to i dědictví a no další věci. Podívejte jo. Se, když spolu začneme žít, my dva, když spolu začneme žít, jdeme k notáři a napíšeme, no že není, vy to po mně budete no dělat, tak třeba, je to vyřešený. Můžete třeba tamhle mít nehodu jo, a další věci. No, jo. No a vy... Můžete vědět zdravotní stav, chodí na návštěvu, budete mít partnera. Já dám písemný souhlas s tím, budete mít partnera, ne, to všechno existuje. Ale dobře. To chcete zobecnit. Ne, já chci říct tu jednu věc. Když těmhle lidem, já chci položit jednu základní úplně otázku. Chápu, že tady jako někdo chce hájit tu tradiční rodinu, chce hájit to, že rodina je základ státu, že potřebujeme, máme tady nějaký demografický problém, potřebujeme tady, aby se rodili děti a tedy, ale jako přece to, že dáme těmhle lidem stejná práva, tak to vůbec neohrožuje to, o čem vy celou dobu mluvíte. To ne, nějak jako ne, nebude méně rodit. No, je právě, že bude. Budou méně rodit? No je. Tak počkejte, jako, my se jako heterosexuální páry budou méně rodit, když dáme práva homosexuální? My se už v téhle chvíli nestaráme o to, aby jsme měli prorůstovou politiku, abychom podporovali rodičovství, no to už v téhle chvíli neexistuje. Řekněte mi, jestli jsou tu nějaké novomanželské půjčky, dobře. Jestli jsou tu slevy na daních. Říkám, pro lidi, kteří chodí jsou do věci, práce. Nejsou. No to jsou, o tom se můžeme bavit, to no jsou věci, které, to je sociální politika, já s tím souhlasím, chci podporovat dobře. Rodiny s dětmi atd. Ale já jsem se položil otázku, ano. Jestli, když dáme těmhle lidem právo, a v některých zemích, vyspělých zemích ty ano. Lidi právo mají i právo osvojovat si děti a ty data říkají, že to nějakým způsobem vůbec ty děti neohrožuje. A na druhou stranu říkají, že je ohrožuje, protože ty děti... Nikdo to neříká. No, ale žádný jo, data jsou studie to těch, těch žádný dětí. Studie ne, tady ne, nejsou, ne, to, můžete to, nějak já vám jenom, no, já te v téhle chvíli ne, ale dneska zrovna v parlamentu doktor Síla citoval několik studií, které a komunikoval s lidmi ze Spojených ty států. Ty studie se dělaly, myslím, 40 let, je to dlouhodobý studie a ty data jasně vycházejí z toho,
že to nějakým způsobem to dítě nepoškozuje. Daleko víc poškozuje dítě, když je v rodině heterosexuálních párů, kde otec je nějaký despota, máma alkoholička, to asi ohrozuje. Let tady ohrozuje. Na základní tradičních hodnotách. Proč dobře, protože taky ta žena neměla to volební právo, jo? Ten, nějak se ten společnost se nějakým způsobem vyvíjí. Ale vy jste mi řekl, že to ohrožuje v tom, že když ty práva těm homosexuálům teda dáme, že teda heterosexuální páry budou mít rodit děti. A já to chci vysvětlit. No mě to vyloženě zajímá. Že se nestaráme o to, aby heterosexuální, protože probíráme nějaký... Ale to můžeme, nějaký... můžeme přece dát práva homosexuálním párům a zároveň zvýšit sociální a co, politiku. A jak ty homosexuální páry získají ty děti jako adopci, jako domníváte se adopci? Některý jo, některý no, ne, no, ale no, od toho budou pak, to nebude přece jako na příděl, tam nebudou. Budou muset splnit nějaký kritéria přísný a td. Jo, ale prostě bavím se myslím, obecně. Že 2000 let vychovávali děti v rodině muž a žena a to dítě potřebovalo vědět, kdo je jeho máma a kdo je jeho táta. No vidíte, a zase je spousta tady x desetiletí, já spoustu znám rodin, kde jsou máma s mámou, kde jsou dva tátové a vychovávají děti. Já ty rodiny znám, jenom nemají tu podporu toho státu a vychovávají děti. Nemají podporu státu, nemají už dneska ani normální rodiny. Dobře, ale vy to furt, to nestará. Pane Foldina, vy to přece furt demagogicky jedete na to, že je potřeba podporovat rodiny s dětma. Jasně. Já nejsem proti. Těch, pojďme podporovat. Děti. Tá, pojďme ty rodiny podporovat. Pojďme dělat politiku sociální, která bude pro podporu rodin. Ano. Ano, ale vy to spojíte s tím, že když tady dáme práva homosexuálům, že nemůžeme tím pádem podporovat rodiny s dětma. Proč ne? Ale já prostě jim dám všechny práva, kterých si z občanského hlediska týkají, výjima toho, že jim neumím dát právo, že budou rodit děti, dva muži nebo dvě ženy, že by rodili děti, to asi nejde, nebo možná se o to někdo pokouší, ale myslím, že to nejde, je to potvrzený. A ten společenský konstrukt je postavený na tom, že muž a žena vychovávají dítě a že společnost se vyvíjí a rozvíjí na základě toho základního prvku, a to znamená na základě té rodiny. Dobře, a že existují nějaké pokřivené vztahy v určitých rodinách. To jo, tak, ale to je ale společnost procento. Se vyvíjí přece i v tom, že je liberální ke svým minoritám. Tak, to je taky součást vývoje společnosti. Jo. Yes. A když se podíváme na ty data, podíváme se tam, kde to funguje, v kterých zemích tyhle práva mají, tak to vůbec nemělo žádný vliv na porodnost dětí, nemělo to vliv na to, že by najednou přibylo víc rozvodu a tedy a tedy. Nic. Tohle téma, na to se neschodneme, na to se jo, těžce neschodneme, pane Fony, ale mohli jsme se normálně popecat. Ale je to normální diskuze. Je to normální diskuze, nenadáváme si, nenálepkujeme se. Proto já s váma souhlasím, že to je porušení mezinárodního práva na tom Krymu. Já tady neříkám, že to je správně. Ze sociálně, dobrý zpráva, dávajte pozor, dobrý pane Foldina, teď se na té straně, jasně. Že by vás to treflo, abych přežil, vy ne. Jdete pomsta, romská jo, pomsta. Která, jedna z politických neziskové, která je placena ze zahraničí, je třeba Člověk tisní. Trošku jsem se nadech. Nebojte se, jezdím 20 let, bez nehody. Jo, tak to je dobře. To bude volat pan Okamura, vynadávám, co už tady děláte. Slyší. Jo. Už na to kouká live a teď vám vynadá. Jardo, co tam děláš u toho Mika? Jo.